krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude tutoriál nechtový po dlouhý době a bude to tutoriál na tyhle takový žíhaný nechty červeno-modro-bílý za pomocí takovýhleho výřkovitýho štětečku. A pokud teda chcete vidět, jak jsem tyhle nechty tvořila, tak můžete koukat dál. Takže nejdřív začneme teda podkladovým lakem a já si teda vezmu tady tenhle ten od Sally Hansen Negro Miracle, který je úplně skvělý, krásně posílený nechty a ten teda nanesu přes celý nechty. Vezmu si bílej lak, tak já použiju tady tenhle ten od Golden Rose v odstínu 04. Je to úplně obyčejný bílej lak. Ježiši, to je rozbrzený starý lak. Já teda nesu taky na všechny nechty. Stačí v jedné vrstvě. Teď jsem tady ten červený lak od Colorami v odstínu 321. Trochu si toho dám tady na tu destičku. Stačí troška zatím. A vezmu si takovýhle výřivitý štěteček. Trošku si takhle omočím ty kraje, který si teda omočím ještě takhle bokem a dám na nechty takovýmhle tahama. Tak. Dobře, ani možná nemusíme otírat. Tak, teď si vezmu modrý lak, já si vezmu tady ten krásný od NYC v odstínu 269 Hudson Breeze. Je úplně nádherný a bude nám k tomu snad ladit, k té červený. Řekla bych, že asi jako v pohodě. Teď si vezmu odlakovač a vatovou tyčinku a doodlakuju to, co jsem přetáhla takhle různě kolem nechtu. No a nakonec teda topkou, to já používám zase tady Miss Sporty, který schne vážně rychle a bez ní bych si už manikuru jako nedokázala představit. No a tohle už je teda celý video, já doufám, že se vám tutoriál líbil, že když tak mi napište do komentářů, jestli byste chtěli další takovýhle nějaký tutoriály, já bych se pokusila teda něco vymyslet a natočila bych a tohle z toho teda vylezlo a myslím, že to je docela povedený. Nečekala jsem, že se mi to nějak jako povede, já jsem myslela, že to bude všude, že to bude vypadat nějak divně, ale vypadá to docela pěkně, takový batikovaný, žíhaný nechty a
já se vám zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!